jsme tady právě v ulicích Rušného Luxoru a jdem se tady vydat na pořádný street food a nějaký market hunt. Už bych celkem potřeboval nějaký boty sehnat, ale obávám se, že nic pořádného tady úplně nenajdu, ale uvidíme. Takže jsme tady u prvního šavarma místa a jdem se tam vydat. No a uvidíme, co nám tady zase vyjdou mistři. Tady máme místní zásobování. Masakr, masakr. Jako Luxor. Něco jako v Kairu poměrově, no. Takže jdem se tady, co mi udělají za šavarmu a za kolik, jak se říká. A tady. Salam alaikum. Co je vtipnýho? Já nevím, bo. One chicken shawarma. Jak se to jmenuje? Syrian. Yes. Small. How many one? Only one. One? Yes. 40, okay. Okay. Thank you. Czech Republic, Czech. Czech. Thank you. Máme tady objednávku 52 a počkáme, až mi to připraví. Objednal jsem si malou, protože jsme měli už jídlo předtím, tak uvidím, jak to bude velký a ani nevím, co si přesně objednal za šavarmu. Jinak se můžeš tu sýrišku v tom placce a uvidíme, jestli to bude placka nebo to placka nebude. To jsou palačinky, vidíš? Palačinky? Jo, s masem, ale. Tak, nějaký placky asi, no. Ale koukej, kolik tam, a zapeče to nějak, ne? Zapeče, ne? Baked. Jo, mega dobře to vypadá, ale. Mega jsou rychlí, ale týpci. Ty jo, ale tohle vypadá hodně hustě, jak to zapek nahoře ten sýr. Tady máme brutální nálož šavarmy. Very big. Yes, very big. Brutálně je to velký, ale je to čerstvý teďka. Oh, it's very fast. Thank you very much, Shukriya. Tak tohle byla nejrychlejší příprava šavarmy, co jsem zatím tady zažil. Trvalo to asi tak minutu dvě. A zhůru na to, takže David může být můj kameraman. No, jo, pod. Takže rozbalíme. A je to takovým klasickým papíru, jak v Turecku, takovým tom komunistickým, to bych to nazval. A je taková normální velikosti, stála asi kolik, 25 korun. Takže celkem lidovka a... Zatím ještě... Žádný maso tam není, takže musím se k tomu prokousat. Mega dobrý. Já to zkusím. Takhle. To maso je strašně šťavnatý a takový grilovaný. Mega dobrý je to. Něco jiného. Je to opravdu dobrý. To jsem se cítit, tohle je fakt dobrá. Jak je tam to maso grilovaný cítit. Ono to by bylo vidět na té tyči, jak se točilo, že bylo prostě tam strašně moc skořeněnýho. A čerstvý, že to je. Myslím, že to dělali pár hodin zpátky, to maso co grilovali a bylo jako fakt dobrý. Takže tohle asi nejlepší šavarma, co jsem tady měl. A obecně v Egyptu, nejenom Luxoru, takže fakt dobrý. Měli jsme to už včera, ale skoro poprvé, co jsme našli tady prostě český rohlíky. Chutná to skoro identicky a prostě český rohlík tady v ulicích Luxoru. Takhle to vypadá a chutná to fakt strašně podobně. Je to méně prostě tučný a je to takový víc fresh. Jak je to kynutý, ale je to prostě rohlík normální, takže rohlík egyptský, skoro český. Je to fakt mega podobný. Pome. A tady ještě egyptský chleba taky, taková prostě placka. To jsme taky ještě nevyzkoušeli, tohle bude to burek, to bude podle mě se sýrem tady to. To plněný. Yes, no pojďme dál asi, no. Jakub,
Jakub. Jakub, yes. I need to buy drink here. Yeah. Okay. Salam. Can you open? No, to je zamčený. Ze všech stran. Musíme se zeptat tady to. Can you open, please? Schweppes? Oh, sorry. Jsme mysleli, že je to zamčený a není. This Schweppes. Cena místní, předpokládám, 20. Yes. No, no bag needed. Wait, just a moment. Podrž. Jo, já mi říkají, že to nemám. Já mám 2 kila prostě, yes. Can we change? Thank you. Ale ty jsi to ještě neměl, no měl jsi to vlastně. Já jsem to našel. Taky jsi to neměl. Ale... pro no, tebe. Tak. Je to moc dobrý. Je to sladký jako prase, ale je to good. Sladký, ale je to... Jsem zapomněl, jak moc sladký už to je. brutálně sladký je to. To je úplně American drink brutální toto. Po mě asi žijte na to. No jasný, no. U vás to máte ještě takový krát sladší, takzvaně. Fakt je to brutálně přeslazený, ale fakt dobrý. Taková prostě, chudná tak malinovka reálně. Brutálně podobný malinovce je to sladký, takový ty růžový. Já nevím, jaký je to značky teďka. Ale prostě taková ta růžová klasická točená malinovka, tak to je skoro stejný, no. Jsem myslel, že má nějaký problém, jak na nás naběh tady. Huh? Can you make small? It's very big. Can you make like half, maybe? Smaller? A baby, yes. One, baby, yes. Yeah. Yes, baby one, yeah. Yes. Can you make, yes? How much? 10 bucks. 10, okay. Can I make it? He is pizza guy. I used to work in a pizza. He knows pizza. Just like this. It's a pan pizza, right? Dale, I said trabajo. Salam. How are you, bye? Oh yes, we are already ordered. Yes. One or two. Oh yes, just one. We are so full. Yeah. No, only half. We are so full. Asi je to nenechal udělat David. Bohužel. Oh yes. Podíváme se takzvaně do pece, tam má se hulí z těch všech stran. Nevím, jestli je to na plyn. A jo, to budeme na plyn. Tady jde to nějaký vývod. Right. Chick. Yeah. Yes. This your shop? Your shop? Yeah. Oh, nice. Your friend, my friend, Am. Dam? Am. Am? Am. And your name? Yeah, Romani. Luman? Romani. Romani. Roman? Romani. Jakub. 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 Jakub, you're Saint George. Yes, of course, yes. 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 Hi, welcome. It's still too big, but we have to eat it. Je to strašně velký, tety. On už tohle plně dělal pro nás, ale brutálně obrovský to fakt je. Musíš tam mu prostě nabíhat říct, me? Doing this, okay? Me do this one, okay? Ready? You have this here. Oh, yes? You have Mustafa here. This room here. This here. You have this big Ghana. Oh, machine. Yeah, yeah. Okay, for the me, dough, yes? Yes, you have Mustafa. Oh, can I see? Can I see? Yeah. Can I see inside? Yes. Okay. Really? Can we? Yes? Okay, yeah, let's go. Tady můžeme nechat to pití asi. Salam. Salam. Takže jsem tady udělal exkurzi teďka do... Salam, hello. Takže, very nice. Oh, they are making the dough here. Huh? Just like Tesco down there. Jo. Mustafa, hello, nice to meet you. Takže tady se dělá takhle těsto na místní chléb. Oh, yes. Oh, okay. He prepares, yes, like this. Oh, okay, nice. Mahmoud? Oh, okay. Yeah, he's rolling the dough, yeah. Takže tady mistr takhle dělá těsto, jako profesionál. Oh, different.
OK. A takhle je to připravený a z toho pak teda vyválí tyto placky. Takže dost zajímavé. Jo, jo, tady jsem se... Oh, sorry, sorry. jsem se propad trochu. Jsem se trošku propad tady takzvaně do pekla. Tady nebude úplně asi pevná to, pevná plocha. A tak, takže tady takhle valí těsto. Tak on tam zkus na fera asi najít, on to nechápe, no? Jak to myslíš? A myslím, že nechápe, že já chci to udělat. Možná, jak, že nemáš, já nevím, třeba se mu nelíbí, že nemáš umytý ruce, já nevím. Prostě... Kolik nálny, to nebož nevady, myslím. Ne, těžko říct, třeba tuto hygienu má, jako, nevím. Těžko říct, ale vzal bych jeden prostě aspoň, to je jedno. On nám stejně ten malý udělá, tady ten vypadá. Jo, to je mega teplý. OK, we'll take one to try, OK? OK. Nevím, co to je, zač je to nějaká takzvaná jako omáčka, ale we will take it together, okay? Yeah, okay? Yeah. We will try it here. Yeah, very good. Okay, let's do it. Yeah. Takže... Okay. To je to brutálně horký, ale... Horký? Yes. Just a long? Yeah. It's good. Very good, very good. It's yeah, okay, here. Okay. Not this here. Okay. Yeah. I will, it's okay, I have okay hands. Máme tady pak ještě nějakou jinou omáčku. It's sweet or not? Yes, yeah. Sweet as well? Yes, very nice. Takže další tady sladká omáčka. Oh, it's more. Yeah. It's not like this. Yeah. Good, good, yes, give you a very nice good here. Yeah, excellent, excellent, good. Taková papriková, tohle je slada. Tohle je lepší, tohle je taková slada zvláštní. Ale jako takový čerstvý chleba, 7 korun tady s omáčkou, dost v pohodě. This one's better. This better. Yes, this better, yes. Which one do you like? Yeah, for me. This or this? This one, you? Yeah. That's very nice. Good. Yeah, this one better for you. Okay. Došli jsme tady ještě k zmrzlinovému stánku a vyzkoušíme místní zmrzlinu, protože to jsme taky ještě od toho dobu neměli. A už se to teda kupí po dnešku, tak doufám, že nám z toho pak nebude blbě, ale má tady lotus, nutella, oreo, strawberry, pistáciovou, všechny různý příchutě. Tak uvidíme, co nám přichystá. Can we ask you how much for ice cream? How much? Huh? No English. Do you know how much? How much price? Do you know? 30. 30? Okay, okay. To je docela expensive, zmrzlina. 30. Ale mají dohromady, together, 30? Asi jo, nevím. Yes? Oh, okay, good price. Tak to je dohromady 30, tak to je v pohodě. Thank you. Šukre. Tak co chcem? Má tady nějakou tu lentilkovou, mangovou. Salam aleikum. Salam. Nevím, jako se mně se líbí tahle ta vedle tý Oreo, takže... Can I ask you this one? Which one? This one next to Oreo. This one? Yes, please, this one, yes. Okay. A ty co chceš? Yeah, only one. A ty co chceš? Jeden Oreo malý. One Oreo and one cookies, I don't know. Yeah. Okay. Cone or scoop? Scoop. For me and cone. Okay. And here. Takže vzali jsme cornout a zároveň i, jak se mu říká, v kedýmku prostě jenom samotný ten kopeček. Takže uvidíme. This one, yeah? Yes, please. Only one, yes. We had a lot of sweets. Yeah. Too much. Yeah. Okay. Okay, thank you. Thank you. Tak. Good. Which one? Oreo? Oreo. Jenom jeden, jestli chtěl. Jo, jenom jeden.
Oh, nice and big. Yeah, yeah, very big. Thank you. How much? For 220. Okay, okay. Tak to mám přesně v kapse takzvaně připravené. Oh, to teplý. Teď do jaký kapse? Jo, já jsem tak koukal, že je roztopený. Teď do jaký kapse jsem dostrčil takzvaně. Tady. Hej. Thank you. Čukry. You're welcome. Thank you. No a pojďme. Takže David, co to máš? Já mám nějaký Oreo. Takže Oreo ice cream. Good. Good? Kolik z 10? Co? Kolik z 10? To 8,5. Mhm. Dobrý? Dobrý, dobrý. Máme tady zmrzlinu v teplém kornoutu, takže která byla jakože rozehřátá. Pojďme dál. Tady bylo rozehřátej a nahoře je nějaká zmrzlina, která nevím, jak se jmenuje, ale je dobrá. Asi nějaký sušenky, nějaká taková sušenková, nevím, je to dobrý, stálo to klasicky 7-6 korun. Cena místní a lidovka už mi to teče, takže musím jíst. Hotel by 50 baht. 50? Yeah. Okay. Yeah. No bakšiš. No bakšiš. Yes, okay, you are smiling. Enjoy it, yes. If you enjoy it, we'll give me bakšiš. You wanted bakšiš, yeah. I see it on your eyes. Yeah. Okay. Welcome. We will see based on the ride, okay? Yeah, welcome to my okay. Ferrari. Okay, yes, Ferrari, okay, yeah. Okay. And what's the name of the horse? Natalie. Huh? Yeah? Natalie? Natalie. Oh, very nice. What's his name? You have good picture, huh? Oh, yeah. Video, yeah. For my family, yes, yes. We make family vlogs. Where are you from? Chick. Chick? Yes. Welcome. Thank you, shukriya. Have fun. Here Luxor today mm-hmm. have open day Friday mm-hmm. big market mm-hmm. yeah take you the market to come back no we have been there right now. You have been to market? Yes, no need, we have been there just now. You can go to the hotel, it's fine. Okay, no it's problem. Here, yeah, welcome. Yes, thank you. Hele, za 50 dobrý, jako není to žádný, není to žádný skamer. Takže jako za mě v pohodě. My friend, what's your name? My name Abdullah. Yeah. Abdullah? Yeah. Okay, nice. I am Yakub. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you as well. How many days here look for? 3 nights, 4 days. 4 days. That's yes. First night? Huh? First night today? Second, yes. How many days do you need for tomorrow go to Karnak? Okay. Yeah, welcome. Okay, thank you. I'm very safe with you. Oh yeah. Yeah. We see. Cheaper. You good price, it's yeah. True. And for how many years do you live in Luxor? For how long? It's my born here. No, but how many years do you live here? From childhood, you? I am born here in Luxor. Living? Yes. And for how many years? Years. 20 years, 30 years, 40 years, living here. It's my life. Here. Oh, your yes, life. Oh, really, your whole life. Here. Oh, crazy. Takže už tady vadíme s šéfem přímo v hotelu. Už tam za chvilku budem. Jo, cena lidová asi 30 korun tady za nějaký, já nevím, půl kilometr kelák. Se stává opravdu rovně po cestě. Stál tam tak jako smutně a nedal nám žádnou cenu, tak nějakrát 10, takže v pohodě. Welcome back, second home. Yes, welcome yes. Thank you. Welcome back home. Okay. Takže jsme zpátky doma. You are good at feed you together. Oh, okay, okay. Yeah, they look after me. Oh, okay. Yeah. Takže tak a tady prostě jsme, takže mu hodím pade, uvidím, co mi na to řekne, jestli bude chtít zas bydíško nebo ne. A když ho bude chtít, jak je mi zase jedno, protože já to mám koneče, přesně jim to můžu dát. Big one or small one? Small one. For 20 pounds, give some money. I have only 10. 20, give some money. I have my friend, touristy place, you know. I don't know, thank you. 15, okay. Give 10. Me more 5. I have only 10, my friend. It's okay. Yellow. Thank you. Professional bargainer. Jako, jel jsem se ještě to dal. Jo, mu ukážeš to peníze, tak on to vezme. To tyhle vytáhl z té vykopávky, ne? Týpek, to bylo úplně nějaký historický. Tu jde vpravo asi. Už jsme tady dovedli k Údolí králů. Koupili jsme lístky, David si pošefil vodu za takzvaně 10 egyptianů místo 20 a jdem to tady prozkoumat, co tady nás čeká. Právě jsme tady došli k hrobce, která je zase zavřená, takže skvělá procházka do kopce tady po schodech. Takže tady takhle budou dolů nějaký úplně mega prudký schody takový.
A je tu trochu chládek větší tady než nahoře. Jo, jo, tady jsou ty malby všude, na té horní stěně. A cesta lidová, teda dolů, no. Jsou dvě možnosti, buď tam bude brutální vedro, nebo tam bude chládek. A spíš si myslím, že tam bude brutální vedro, ale uvidíme. A toto je takzvaně nejbezpečnější obuv na to chodit tady po těch. To není ani schod, to je prostě jen taková přepážka, aby člověk potom jenom na sebe dolů. Každopádně tady ty fresky velice zajímavé. Jsou tady všude po těch stranách i stropě. Takže jsme došli přímo dolů do té první hrobky, tady brutálně obrovský, ten strop je mega vysoký. A nevím, jestli je tohle přímo ta originální nebo nějaká už jako to předělávka, ale tady by měl tady ležet nějaký panovník, nevím teďka přesně jaký. Ale ty fresky jsou tady i z téhle druhé strany. A takhle to dáš tomu stropu, takže dost hustý. Každopádně, když chcete se jít podívat na tu Tutanchamona, což je asi jeden z nejznámějších, tak musíte zaplatit další, skoro prakticky stejně ten hlavní vstup, nějakých 380 to stálo. Takže asi nějakých 250 korun. Ještě jednou, my jsme to teda dali, protože já to chcem vidět a snad tam bude takzvaně natáčet tady u toho. Takže tady už je to nějak nově udělaný, celá ta podlaha. Takže celkem pěkný a došli jsme tady do nějaký první stage. Otázka, co to je teďka, že? Kdo? Malej? On byl jenom 18. 18? To je jako jejich dítě, jo? Nebo co to je? Tak update není to žádný meziposchodí, je to prostě už ono a je to totální scam. A stojí to prostě úplně stejně jak ten hlavní vstup. A vidíte prostě jednu hrobku, kde vlastně nic moc není. Jsou tady ty fresky, je to ta hlavní, ale... Nebo ta hlavní, ta nejznámější. No a je tady vlastně vůbec nic, takže... Super čupr, stálo to za to. Tohle je teda hodně pěkný, tady je, nikdo tady nepíšou nic, takže těžko říct, ale tady to by řekl, že je ta hlavní to Tutanchamona, anebo ještě tamhle dole, kam vede nějaký vchod, ale ten je tady za terasený, takže se tam nikdy nepodíváme a těžko říct, ale určitě to nestojí prostě ten stejný vstup, jako je ten hlavní, takže tohle můžete s chutí vynechat. Cesta tam teda prostě vede dost podobná, ale je to mnohem níž a trvalo jim to prostě 5 let najít tady tu hrobku, ale reálně prostě moc to z toho nezbylo, nevím, jestli to rozebrali, nebo jestli je prostě ta hrobka ještě pod tím dál, není do ní přístup, ale vzhledem tomu, co to chtějí platit, tak fakt nic moc, no. Takže to velké zklamání Tutanchamon. Došli jsme tady do další hrobky, Max něco, Amun, nevím, a je reálně zajímavější než ta předchozí, za kterou jsme platili extra. A je tady prakticky další mumifikovaná osoba uprostřed a v hrobce, takže hodně zajímavý. Ty fresky jsou tady hodně vysoký, ty zdi, třeba 4-metrový. A jsou tu malby tady dobře vidět, že nejsou spadaný z těch zdí, jako u těch ostatních hrobek. A brutálně se to ale ozývá všechno. Takže takto a dost hustý a tady takhle uprostřed ta hrobka. And David. Na to. Jsme tady prošli dále a jenom jsme přišli kopec a nikde nikdo. Takže všichni se koncentrují tam dole mezi těma hlavníma hrobkama a tady už dozadu asi moc lidí ani nedojde, ale jsou tady taky další hrobky. To je takhle pode mnou pod tím kopcem tady před náma. Já vám to ptám. Takže je hustý, kolik tady toho prostě je. A kdybyste to chtěli projít úplně všechno, jako každou hrobku, jak to máte, tak na 2-3 hodiny si myslím. A jo, je to fakt obrovský tady. Další schody před námi. Tady takzvané autentické hrobkové prostředí, egyptské. Tak kdyby to tady, myslím, že by to viděli tady faraoni prostě. Jak to tady ty Egypti prostě, Egypťani zařídili. Nevím, co by na to řekli. By bylo jako, že dobrý, no. Tady aspoň chládek, tyjo, pod tou skálou. A to je nově udělaný, ty jsou samé vybetonovaný. Asi nebetonovali ještě faraoni dřív. Ale výhledy teda top. Jak někde tady, já nevím, v Iránu si připadám. Hodně hluboký šéf, hodně hluboký. Připojil se tady k nám místní průvodce alias Pípač těch.
lístku, aby pak dostal lístko, takže uvidíme, co nám tady k tomu poví. Down? Yes, very lot of stairs, my friend. Brutálně dlouhý je to. Je tak, že je tady nějakých, jak se tomu říká, jeskyní přímo, což jako by mi reálně jdem do jeskyně, že jo? A jakože kardio dneska dobrý, no. A tady to ještě pokračuje dál, to by bylo opticky, že už to končí a furt ještě dolů. Nesmyslně dlouhý je to fakt. V porovnání fakt s touto chámonskou jako je lepší, řekl. A tady už jsme dole teda. A tady jsou zase malby různý. Po stěnách velice husté. A ještě dál, to pokračuje asi. A tahle teda obrovská, tahle ta hrobka. Je taková teda mi přijde takzvaně lehce vybetonovaná jakoby. Že ne moc autentické, ale tady sarkofág. Who is there? Who is there? Name? Surkafash. Surkafash? Surkafash. OK, takže je tam mumie taky v tom. Surkafáše. Akorát tady s tím betonem nic moc. Jo, máme jít dolů, OK. Z téhle strany je to tady ještě nasvícený, tahle ta hrobka. A jakoby, jak je toto vybetonovaný, tak je takový nic moc autentický, ale asi to udělali, aby jim toto se nepropadlo takzvaně. Zajímám mě, kolik po nás bude chtít, oni tady většinou chtějí takovou univerzální částku, že jako cokoliv, co jim dáte. Ale tak jako, aspoň se s náma protáhl týpek. Nikdo do toho nenutil, takže uvidíme, no. Ještě pokecáme nahoře. A si trošku odpočítám potom, ty vole, protože nic moc. Tolik schodů za takovou chvilku a pak se asi už vydáme naspět do hotelu nebo ještě na další hrobky, uvidíme. Yes, yes, very fast. You want to go to panorama? Which panorama, here? Yes, coming. Okay, let's go. Let's go panorama. Come with me. Okay. My se nedoplatíme, David, dneska. Tady už je dobře, no. Už mezi sobou smlouvají, že to, že měl nadíško jemu takzvaně. Klasicky profesionální obuv do těchto výšin. Krok si doporučuji, chtěl by to hodit offroad mod, ale už to asi úplně tady nestíhám. Aha, very nice. Tady jsme na panoráma výhledu, hodně hustý. A jedno asi z nejvyšších míst tady, co je nějak tak přizpůsobený tomu. Yes, very nice. Only Valley of the King. Oh, Valley of the King, yes. Yes, Ramses 7. The high, look. Oh, Ramses? Ramses? 7. Oh, the there. Tomb. Oh, the tomb, okay. This many people and Ramses 4. Many, many people. Uh-huh. This Marambitah. Marambitah. Oh, I see, I see. This Ramses 6 and Ramses 5. Uh-huh, uh-huh. This Tutankhamun. Uh-huh. This Ramses 9. Okay. Okay, this is the coffee. And do you have only a little people here? Not so many here at this tomb? Here? Only a few people? No, here is this special tomb here. Yeah, but only a few people, right? Not many, many people. Because yeah, a lot of people there, but no, here no. Yes. Yes. Yes, very good. There is tomb as well? There is as well? All close. And there? Over there? Here, two tomb here. Hatshepsut and Brenz tomb. Here, look. This? No? This Brenstomp. Brenstomp. And closed. But closed. Closed. Oh, big problem. And when? When did it close? What year? 2005, 15? Yes, yes, yes. Okay. And what's in that cave? The forest position. This is not tomb. Can we go inside there? No. Not safe? Big problem, my friend. Já se odrčí, ale nebudu, když se vidím, jak to špinavý. Down here. No, I'm good. Dirty, my friend. Very dirty. Here is better. Oh, yeah, I will sit down there as you. Down there. Yes. Very good, very good. Yeah, very nice of you. Yeah, very nice. Let's go, guys. Gentlemen first. Watch out, guys. Watch out. Dangerous, dangerous. Ty vole, fakt jakože boty geniální na toto. Ještě když mám v druhý ruce flašku v jedný mobil, no. Co více přát. Ale jakože nějak se to nesesouvá. Aha, jsem to zakřik. Extrémně, takže celkem OK. Tak,
Zvládl jsem to. David taky safe. Yes. Takže dobrý, dobrý. Takže tady jdeme k mistrovi, co nás odveze. Custom odvoz skoro. Pán má trošku pracklý sklo, ale očividně to tady žádný bezpečnosti nevadí. David, vadí to nebo ne? Nevadí vůbec. Welcome to Egypt. Welcome to Egypt, my friend. Takže, what's your friend? Name. What's your name, my friend? Mahmud. Mahmud? Yes, Jakub. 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 Ha? Jakub. Yes, yes. Vůbec nevím, co řek. Není velet, Jakub. Není velet. No Arabic, no Arabic. No Arabic, I know English. No, English only. No Arabic, ale. Okay. To moc si nerozumíme. Maghreb. Min Maghreb, wala min Tunis, wala min Amerika. Co? Chick, chick. Yes. Yes. Vždycky se ptají prostě odkud seš, a tak ty seš Američan. To ty si člověk musí říkat, I'm chick chick, a pak ti dají lepší toho, lepší cenu, protože my jsme na tom ekonomicky hůř než Amerika, že jo? Když seš Američan, máš penis, a... No ne, asi. A už to máš trojná na sobě. Sadím se, že budeš tí díčko tenhle už. Ok, šukrem. Šéfe nemáme, no cash, sorry, no cash, only card. Bye. My už nemáme prostě, my jsme tady rozdávali takový bakšiše, tyhle, za všechno. Že potřebujeme teďka něco taky to si nechat takzvaně. A oni to ty další praví Američani zaplatí už. Jo. Takže teďka my se z ní najít našeho mistra taxikáře, jestli nás vůbec čeká. A doufat, že ho najdem prostě, no. I těch nějaký tady úplně školní zájezd, co tady je. Je tu fakt lidí dost, ale David říkal, že to tu prý ještě horší. A když jste tady třeba právě přes tu zimu, kde je jako main season, nebo high season, respektive tady v tom Luxoru, tak je to nejhorší, je tady nejvíc lidí, že se nedá ani hnout skoro, takže ještě je to tohle v pohodě, že se tady opět máme procházet. Nejlepší měsíci do Egypta je October a November. Aha. Tak záleží do jaký části zase, že jo, jestli k moři nebo jako do Luxoru. Když děcka jsou ve škole, tak je to nejlepší do Egypta. To je pravda, no, na jednu stranu. Oh, hello, hello, salam, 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 hello. Hello, welcome to Egypt, yes, yes, salam, salam, yes, hello, hello, welcome, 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 chick, chick, už zase tenhle, ten tu chodí s tou stejnou už tyhle hodinu, chudák, no nic, yes, yes. No, jakože děti dobrý, no. Hodný. To je ten, jak prodává za 5, ten má ale dobrou cenu, to reálně nesliš než levnější. To je americký nebo 5? Ne, 5 EGP říkal. Vždycky 5 pounds, a řekne 5 to anglických pounds. Až to ještě mu přijdeš. To je nějaký kluký obličej, možná něco koupím. Jo, já si radši nechci. No, thank you. A cože, jsi jel ten klobouk, nebo co? Ne, možná, jenom koukám. Brazar, 5 pounds. Já tomu nevěřím, to ti nedá za 5 ani jakože za nic. To je hezký kloky. No, nevím, je to z Číny všechno bez tak, ty vole. Vím. Where is it from? What's this? Made in Egypt? Made in Egypt or made in China? No, no, this is made in Egypt. This is handmade. This is made in Egypt, not China. Let's look in this is store. This is alabaster. That's China? No, Allah, not China. This is alabaster here. Just look in here. One minute, come in here. Come on, Chukoko. This is alabaster stone. Wow, very nice. Yes, this handmade. About this is handmade, this is a stone. This is a machine. Okay, and this is handmade. This is not brushed. No, this is handmade. Yes, not brushed. No, just look it. Example, okay. How much? Egyptian pound, dollar. Egyptian pound. And this one, no more. Just look, no something for looking. Just look it. Kolik mám to dát, 50? Nevím, 50 kilo, on řekne třeba tak 800. Egyptian pound? Egyptian pound, how much? Egyptian pound, about 800. No, přesně jsem to trefil. How much?
Only price, good price. 100. Nothing money. Huh? Nothing money. Yes. 100, not money. This handmade stone. Okay, 200. Small money. Okay, I give you price. Okay, give me 600. 200, I said. 600. 200. Okay, no 600? No 600. No 200. Okay? No. Okay. 1 minute. Like, no give deal. Me, give me good price. My final price, 200. About your price, 600. Not 600, not 200. Okay? 205. Where are you from? Czech. I love you, Turkish. What's your no, one? Not Turkish. Czech. Czech. Czech Republic. Czech Republic. Yes. 205 is what excuse I make. Me, I give you price, okay? Not 600, not 200. Okay? About, okay? 400. Last price. Not 800. Not I don't need it. I don't need it. You can talk to him. 210 only. This is euro. Euros. Oh, I don't need euros. I don't need euros. Dollar? I don't have nothing. Okay. Thank you. Thank you. Nice thank you. Shukran. A dobře jsi to vysmluval, jakože z 800. Já jsem to říkal, že řekneš tak kilo, a on řekl tak 800 a trefil jsem se úplně na korunu přesně. Kolik jsem vám dal? 2 stovky? 5 never. Já vám dal 2 stovky. Počkej, zkusme. I don't believe you, it's not 5. Only 5? Yes. EGP? $5. Egyptian? $5. About 200 Egyptian pounds. Stone, so you should say $5, not 5. Yes, $5. Dám. Tak kde je ten náš řidič? Čeká tady na nás? Mám ho zavolat? Já na něj mám číslo, že? Tak já mu zavolám a uvidíme, no. Tak dopředu, jo. He was waiting on us. Very nice. My friend, I have a question for you. What? I have a question. Is this real? Yeah. My friend. Yeah. Is this real? Made in China or made in Egypt? Made in Egypt. Really? Yes. Handmade? Yeah. No joke? Handmade. Oh, really? Made in Egypt. Only Ahoy. Only Ahoy? Yes. You have to practice more. Yeah. Welcome to Luxor, my friend. Welcome to Egypt. Thank you. Takže valíme teďka tady už k další... Jak se to pevnosti řekněme? Pevnost by to měl být temple, tohle říkal náš mistr taxikář. A zaplatili jsme tady 20 lidových liber za prvíšku v Taftafu se to jmenuje. A valíme... David, nice to meet you. Yes, Jakub. Nice and you? And you? Ahmed? Nice. First time here, David? Yes, first time. Yeah, you're welcome. It's all the tubes for the Nobles. Oh, okay. Tubes for the Nobles here. Tubes for the Nobles, okay. Okay, tady to jsou nějaké ještě další hrobky v těch horách. And can I eat? Yes? Okay, no, here. Ah, okay. Yes. Welcome. Tidit. Ahoj. Ahoj. Nice friend. Yeah. Yes. No problem? No. Oh, it's okay. We don't need to. We have a lot of pictures. When we come back from there, maybe, okay? We have to go. No time. You're small. Okay, thank you. Excuse thank me. You. No them. Classic. We don't have only card. To je klasika. Dnes byl na straně? Jo, byl na straně. Tak co čekáš, viď? Já nevím, ty vole, oni chtějí prostě zaplatit za to, že se tebou baví, tak jakože je pěkný, že se snaží, ale já nevím, no. Ale to prostě za cokoliv, ty vole, ty prostě, ty ho pozdravíš a on bakšiš? Geniální, fakt. Takže klasicky pobavit se s řidičem a ještě mu to zaplatit, ale tak bohužel nám byl docela s tím jakože přístejný, že ješ a tip for me. Bohužel šéfe, už jsme dneska rozdali takových typů různě. Že už bychom byli bez peněz, tak se říká, ještě budeme rádi, když se doplatíme na toho našeho taxikáře, který nás teďka čeká dohromady už třeba 2 hodiny. Takže asi tak, no. Teďka už jsme tady u Hatshepsut Temple, je to velice pěkné, je to takhle zaslený na skále a pan taxikář nám říkal, že tohle postavil nějaký týpek, nevím, jak se jmenuje, ale prostě pro toho Hatshepsuta, že ho měl strašně rád. A tohle mu jako navrhnul, nastoupeně postavil on, ale navrhnul mu to, tu stavbu jako takovou. Ale teda obrovský. Vypadal tak nějaký Grand Canyon. Jo, Egyptian Grand Canyon, říkáme tady. Jak je to prostě zasazení do té skály, tak je to hodně hustý. A jsou tady všichni okolo prostě kopce, no. A je to Alabaster Stone. Takže takhle to vypadá a je tu hromada těch tours, ale je to ještě volnější, jak u těch u toho Udolí králu, takže pěkné. Takhle jsme přímo u toho a není to nějak ani hodně ohraničený, což se docela divím.
že prostě kdyby někdo chtěl, tak to může docela poničit a asi spolíhá na to, že jsou lidi normální. Tady je mistr hlídač stejně v rohu. A tady jsou takhle ještě zdobený všechny ty zdi. A tady je už takový náměstíčko. Jako je to brutálně velký, já dokážu představit, že když to bylo celý ještě, nebo nevím, jestli to vůbec bylo předtím nějaká ještě střecha tady nad tím. Takže v tom reálně bylo jako chládek a nebylo tady nějak chcípnutí jako teď. Ale je to fakt hustý, no. Takže už jsme tady nějak prošli a zhůru naspět. Po nekonečných schodech opět. Ty schody jsou takzvaně na krok a půl klasicky, takže asi jdu radši tudy. Český průvodce. Jo, tam jsou ty malby ještě, jak říkal ten týpek tomu toho jak z kamene, jak jsme byli nahoře. Každopádně už tady najdem svého řidiče opět a vámos na hotel. Dogo. Pec. Tak kde stojíš, experte? Takže jsme ho našli. Hello, hello. Let's go. Very fast, right? 30 minutes. Yes, very fast. Running.